Půjdu hned v první otázce přímo k věci. Jak jsi užil psaní svojí knihy? Můžeš podělat cokoliv? Jak jsem si to užil? No tak v první fázi úplně skvěle, protože jsem si říkal, že paráda, jsem spisovatel. A po týdnu, když jsem napsal prvních 18 stranek, který jsem závěru nakonec i stejně vyškrtnul, protože byly strašný, tak jsem myslel, že to taková sranda není. A že je potřeba opravdu mít hodně silnou pracovní morálku. Tak jsem se pak musel fakt na 6 týdnů zavřít a spal jsem asi 4 hodiny denně. A je pravda, že když jsem se dostal do toho flow, když jsem konečně fakt jenom psal a nepřemýšlel jsem nad tím, kolik je hodin, tak to bylo naprosto úžasný, tak jsem si to užíval. Samozřejmě ten vnitřní kritik tak jako hlodal, jestli je to dobrý, jestli se vlastně nevychloubám, nebo jestli, jo, protože píšu pořád jenom o sobě a teď je jako těžký jako zhodnotit, jestli to není třeba egoistický zbytečně, nebo naopak málo. Takže nebylo to snadný, ale ve výsledku jsem hrozně rád za ten čas takhle strávený, ačkoliv já jako extrovert, abych se zavřel na 6 týdnů, bylo docela těžký se překonání. Já myslím, že to stálo za to, z pozice tvého čtenáře. Tak to děkuju. Jak vznikl ten nápaditý název, který už jsem zmiňovala? Ono se, když takhle si povídáme, tak ty závorky tam samozřejmě nejsou slyšet, protože přirozeně můžeš dělat cokoliv, můžeš podělat cokoliv, což je úžasná říčka. Kdo to vymyslel? To myslela moje kamarádka Apolena Kalinová, taková kreativní duše z Pardubic. A vymyslela to v rámci jedné mý přednášky, kdy jsem vlastně jako kdysi přednášel víc o low-cost cestování, pak jsem si uvědomil, že mě víc jako sedí obecně povídání o tom, jak se dokázat poučit ze svých chyb, a jak dokázat zkoušet, pouštět se do nových věcí a neočekávat, že to bude dokonalý, že vlastně já jsem chtěl udělat něco vlastně v rozporu s takovým tím americkým, jako můžeš čehokoliv dosáhnout, prostě bude to dokonalý, když budeš hodně chtít. Ale opravdu tam často jako chybí to posazení se na zem jako v tom, že ne, ono jako nevyjde všechno, ale to neznamená, že z toho budu prostě jako špatný, anebo z toho budu špatný 2 týdny, ale nějak se z toho naučím poučit. Takže já jsem vlastně chtěl vzít nějaký motivační žblept a posadit ho na zem. Právě ty, jak jsi zmiňoval, ty americké motivační fráze a knížky, třeba si myslím, že u nás v českém kontextu moc nefungují a na mě teda vůbec, na mě to úplně odpuzuje. Právě v tom je úžasné postavit to na hlavu a fakt mluvit naším jazykem o inspirativních věcech, takže za to určitě díky. Jo, to díky. Jako ono, oni ty americké věci fungují třeba těch 10 minut. Ale oni nemluví. A člověk nic neudělá. No. Jako, já nevím, jestli funguje, tady to uvidíme. Ale speciálně na Čechy si myslím, že ten americký způsob, oni to ani nevnímají podle mě správně. Že tomu nerozumíme tak, jak oni chtějí, abychom tomu. Znám lidi, kteří jsou tím, jako, který hodně jako jedou ty motivační citáty a tak, ale neznám moc z nich, kteří by reálně něčeho dosáhli. Jo, že se spíš jako drží na té vlně a vlastně nakonec to končí tak, že prokrastinují u videí, který říkají, jak neprokrastinovat. Takže to je boží. No. To je přesně ono. Kdybych měla někomu popsat tvoji knihu, o čem je, v jedné větě, což je vždycky šibeniční úkol, tak bych asi řekla, že to je o tom, jak žít naplněný život. Každý podle svého. A jaká je tvoje definice naplněného života? Já to shrnuju vlastně v tom závěru. Ty jsi říkala, že jsi ho ještě nečetla, tak ti asi jako seberu překvapení, ale za mě, pro mě osobně vlastně to, co mě žene a to, co podle mě můj život dělá naplněným nebo minimálně z vnějšího pohledu, samozřejmě ne, celou dobu se necítím se pořád naplněnej, naopak jako velmi často se cítím pěkně naprt a to mě žene dopředu. Ale já si myslím, že nejvíc jsem hnaný právě tím strachem umřít neprožitý život. Že vím, že umřu. Jo? A to, že si to uvědomuji, jsem to hodněkrát jako tomu byl blízko, že jsem potkal lidi, kteří už nejsou, nebo kteří bohužel něco srazilo prostě po cestě z domu. Jo? Blbosti se stávají, tak jo, takový jako absurdity, špatný absurdity se stávají lidem. Tak vlastně to uvědomění, že tady nejsme na furt, je pro mě ten největší motiv vlastně něco dělat. Jo? A vědět, že jako umřu a tím pádem jako to nechci zahodit, tu šanci. Ještě než vlastně se dostaneme úplně k poslední otázce, tak mě napadlo, jak vlastně důležité je, ať už podnikání v životě obecně, jak je důležité být správně nastavený vevnitř. Nastavený na to, že to vyjde. Protože přijde mi, že spousta lidí vnějškově chce, hrozně se snaží chtít, ale vevnitř nejsou správně nastaveni. Tady na to popravdě neznám tolik odpověď, protože já si myslím, že to, co jsem si vzal z dětství, tak opravdu je takový to, jakože všechno tak nějak těsně nevyjde. Že já nemám úplně to úspěšné nastavení, si myslím.
Já to mám spíš jako v objemu a v tom nadšení, který tomu dávám, že jako nakonec často nahecu i lidi okolo, kteří mi pomůžou ty věci dotáhnout do toho úspěšného konce, když už se něco podaří. Takže na tady to bohužel nevím, jestli jsem úplně, jestli mám správnou odpověď. Nicméně, takhle, mně jako přijde to, co mně určitě funguje a kdy to vždycky, nebo naprosto většině to dopadne dobře, je to, když jsem smířený s nejhorší možnou variantou. Když přemýšlím nad projektem nebo nad nějakým nápadem, jako jestli do toho mám jít, nemám jít, a představím si, co všechno se může podělat, tak když si představím úplně ten nejhorší možný scénář a jsem s tím jako smířený a beru to, že to tak může být, tak v tu chvíli vím, že do toho můžu jít. Jo. Pokud jdu do projektu, který má vydělat peníze a jsem smířený s tím, že nevydělá, tak si uvědomím, že asi do toho nejdu jenom kvůli těm penězům a jsem správně nastavený už tu chvíli. A tím pádem jakýkoliv úspěch už jenom jako příjemný překvapení. Že jo. Takže... To je taková uvědomělá odvaha. No, něco takového. Jo, přesně tak, že si nemyslím, že to je naivita. Ale že nebo lehkomyslnost. No, myslím, že to je spíš právě to uvědomělý, že člověk jako ví, co se může zvorat, ale stejně do toho půjde. A teď už ta poslední otázka, klíčová, shrnující. Co jsi při psaní nebo při plánování knížky přál, aby ta knížka přinesla lidem? Já jsem hlavně chtěl vyvážit ten... takhle, jedna věc, první, co mě napadla, ta ještě neodpovídá na tu otázku, ale co jsem vlastně chtěl, aby to vypadalo dobře, bylo hezký, bylo dobře prodaný a tak, aby se to dostalo k lidem, kteří to vlastně potřebujou. Že já vlastně jako jsem od začátku to nedělal kvůli nějakému zisku nebo něco takového. Doufám, že nějaký bude, ale vlastně je mi to docela jedno. Ale spíš jako to, jestli se to prodává, jestli tam jsou čísla nebo takhle, je pro mě hrozně důležitý. Důležitá zpětná vazba, že si to přečetli lidi, kteří to potřebují prostě nějakým způsobem k sobě dostat. Jo? To znamená, když jsem přemýšlel, co to těm lidem má dát, tak jsem přemýšlel jako komu a kolika. Ale popravdě ta hlavní message tak je vlastně jako klid, takový jako uklidnění se, že jako fakt můžeš podělat cokoliv, že jako se svět nezboří, že dokud vlastně žijem, tak jako OK a no, tak asi klid. To je perfektní message. Já ti moc děkuju za tenhle kratičký rozhovor ke knížce a přeju hlavně knížce, ať se dostane k co nejvíce lidem. Díky moc, až mi z toho. Pokud se vám video líbilo, klikněte na logo a dejte odebírat a další videa od nás naleznete tady. Jo, tady.